Jo, no, ty drobný malý separovaný říše udělali tu frakci, to Bright Entente. My jsme tady minule na radu diváků vletěli do tohohle, do tyhle soustavy, přišli jsme o největší flotilu, takže chat. Měl jsem se řídit klasickou radou všech Twitch streamerů, neposlouchejte chat, protože chat vám poradí vždycky blbě. Tak, my jsme kde? My jsme všude možně. Co máme za flotily? Nic nemáme. Máme 18 000 Aloise ovšem. Takže budeme muset vybudovávat novou flotilu. Kdo to tam byl? Najdu to v těch vůdcích? V těch vůdcích? Bude zde ten admirál? Busy commanding. Holy Zedarian Fleet. Infer druhý vlastně se ztratil, OK. Je SOT. Nevím, co je SOT. Tak, budeme muset vyrobit zase nějaký nový lodě. Evidentně to uděláme asi na Ocheronu, protože ten má dvě loděnice. Takže započneme asi tím největším, a to je Titánem. A nějakýma těma battleshipama. Boom, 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 boom. To nám hnedka sebere pár peněz. Uděláme to samý. Zde. Tak. Give me Zedia sektor. Sir, není Song Request. Song Request je tady jenom ojediněle. Tak. Komerční pakty. Tohle. To je otázka, jestli má vůbec cenu řešit tyhle ty věci všechny, co tady se dějou teďka aktuálně. Když stejně nás za chvilku přejedou. Co tady můžeme a co tady potřebujeme. Distrikty jsou ještě tři volný. Distrikty postavíme. My nemáme zase minerály. Olala. No tak postavíme tohle. Postavíme toto. Se bude hodit. Vždy jenom ne teď. Stellaris není, Underlordi nejsou, War Thunder není, Song Requesty jsou zapnutý pouze jednou v měsíci na GeoGuessr a občas, když hrajeme, nebo když jsme hrávali Euro Truck nebo American Truck. Takže jako, nevím. Máš 160, minus 167 minerálů, jedna budova mi nepomůže. Děkuji, Martine. Děkuji, ano. Vidím to taky. Tady postavíme nějaký destroyery. A jo, budeme muset akorát čekat, než se nám to všechno postaví. A hlavně se podívat, jak oni se rozšířujou. Kurima jezděj a co ničej. A kde jsou. A oskoksové. To je bitva. Vyrovnaná. No, vyrovnaná. OK. Uvidíme. Na War Thunder je taky. Na War Thunder byli jednou.
Mám takový neblahý pocit, že naši drazí spojenci to nedávají. To je špatný tohle. Víte, co my bychom mohli udělat? My bychom mohli udělat čistě flotilu. Zruš to, Joudo. My bychom mohli udělat čistě flotilu. Takhle. Čistě flotilu. Proti ním. Jenže blbý je, že tam jsou další nepřátelé, kteří potřebují srovnat do latě a proti ním tyhle lodě nejsou úplně ideální. To jsou zase ty Unbidden. Kde jsou ti další? Ne, to jsou všechno Unbidden. Okay. Hánové skončili rivalitu, jo. Aha. Tak to jo. Construction complete. Díky. Přemýšlím, jestli... Jestli neposlat něco federačním silám, ale... Odkud? To je otázka. Odkud? Tady se staví, na ochranu se staví. Jo, a Vabiáni na mě vlastně zaútočí, co? Okej. Okay. A Vabiáni na mě vlastně zaútočí, tady musíme taky trošku začít vylepšovat a budovat. Kde mají tu flotilu největší? 1000. No, chce to posílit. Každopádně to chce posílit. Stavte nějaký battleshipy. Stavte nějaký... Může vůbec on ještě mít... může mít myšáček. Myšáček toho může mít ještě hodně. A consumer. Chce někdo consumer? Mám pocit, že nikdo asi nebude chtít consumer. Máte nějakou planetu tady. Dej mi minerály. Co? Ale. On chce? No ty bláho. Kolik toho máš? Ty toho máš. Dík. A jídlo. Máš ještě jídlo? Chceš ještě consumer? Spotřebitelský zboží. Hele, toustovače pro všechny. Tak dáme víc. No už nechce. Už mu stačí, okej. Okay. Dáme takhle. A přidáme ti energy kredity. Dobrý, by ti stačilo. Tak. Construction complete. Výborně. To je nezaměstnanost tady. Tady bychom potřebovali upgradeovat tohle. Máme na to? Nemáme na to. Shit, já bych potřeboval spíš postavit ty... Ajajajajaj, já bych potřeboval spíš postavit ty budovy. No jo. Teda budovy. Minerály. Konec Halfgl Vesiborské koalice. Byla zničena nepřáteli. No, to dlouhého trvání. Technologie. Mega engineering. Mega engineering. Betarian power plant. Tak pozdě, wow. A my jsme tam nikdy neměli Betarian, co?
Teď otázka, jestli chceme tohle, aby nám to vylepšilo ty původní, anebo jestli půjdeme do výzkumu raket, protože ty se nám budou hodit na ty naše lodi, že jo? Protože rakety mají 100% shield penetration. A já mám takový pocit, že započneme asi výzkum raket, to bude rychlý. Uši, musí kmitat, dělej. Postav habitat? A habitat mám postavený. Tak, my se můžeme podívat teda, co nám to tady nabízí za ty šílenosti. Máme tady ten Voidborn. Habitability. Space for an additional two districts. Takže to přidává akorát místo a habitability, OK. Galactic Contender, co? Damage to Fallen Empires, OK. Colossus Project. Completing the Colossus Project unless the Colossus ship type that can be armed with planet killer weapons. Ty potřebuješ mega engineering? Teď jsem ho... To jsem nechtěl. Na co jsme to čekali? Co tady ještě uzamknutýho? Ještě nechci úplně. Galaktické divy. Requires having repaired or fully upgraded any megastructure. To bychom se museli leda spojit s těma našima vazalama. Zase dohromady. Ti bychom získali megastrukturu a další planetu. To by nebylo špatný. Master Builders. Ale my jsme... Jsme ve válce? Jsme ve válce. I když jsme ve válce. What? Okay. Master Builders requires Voidborn or Galactic Wanderers. Megastructures build speed 50% a build capacity plus 1. Kolik toho máme? Ještě máme jeden perk. To znamená, kdybychom dali Voidborn, tak pak můžeme udělat Master Builders. A tím jsme... Tím jsme skončili s tímhle s tím. Brzy půjdou integrovat, ne? Jo, my jsme vlastně započali ten projekt. My jsme to vlastně zrušili, pak jsme to zase znova udělali. Že to bylo asi nějaký bugnutý nebo co? Já už si vzpomínám. Habitability 20. Co myslíte? Já jsem teda buď to za to udělat ten... No, nic z toho stejně asi nestihneme, jo? Protože nás zničej, ale buď to udělat Voidborn a pak jít ten... ty Wanderers, ty divy. A nebo... Protože tady máte ty věci z, jako Dysonovou sféru, že jo, Dyson Sphere a Ring World a další. Dekompresor hmoty, zajímavý, bych chtěl vidět, co to je. A tak dále. No, a to jsou oba, takže Voidboard bychom dali, což teďka nám vůbec nějak nepomůže. A nebo bychom dali Colossus Project. Což budeme moct vyrábět Colossus a ničit planety, k čemu se asi nikdy nedostaneme, ale kdyby se to podařilo, tak to může být sranda. Nebo něco jiného? Galactic Force Projection? Já bych rozhodně řekl, že to nebyl bug, protože to byl tvůj subjekt a ten logický, když si ho vytvořil, nejde vrátit, takže si ho musel vypustit. No to jo, já ho vypustil a pak to psalo, že ho nemůžu integrovat, protože to není můj subject. Tak jsem z něho udělal znova můj subject. A pak to napsalo, za 10 let toho můžu integrovat. Tak nevím, jako. Já na tom makám a ono ne. Tak já ti dám ne, hele, tak nikdo nic nepíše, tak dáme Colossus Project a bude.
Výborně, budeme devastovat. Když nemůžeme mít galaxii my, nebude ji mít nikdo. Zdevastujeme všechny světy. Wait a fucking minute, my jsme ve válce? My jsme vlastně ve válce s nima už. Aha. OK. Jsem to nějak nepostřehl, že jsme s nima vlastně už ve válce. Vpřed. Vpřed. Oskoksové tady řáděj. Jak to vypadá? Attacking enemy assets. Subsidiary subjects cannot be integrated. Subsidiary subjects, co to znamená? The fuck, co to znamená? Zapauzuj to, děkuji. Mě zajímalo, co to znamená Subject Empire, Subsidiary versus Vazal. I know Subsidiary is actually doing something. Čau pakoši, ahoj. Vítej. Subsidiary subject. Ha, OK. Takže to je subsidiary. A proč to tam teda psalo, že ho můžu po 10 letech integrovat, když jsem ho to... Jak z něho udělám... Já to prdím. To je moc hledání, googlení a to se mi nechce dělat teďka. Tady budu půl hodiny googlit něco. Jestli to někdo ví v chatu, tak klidně povězte, ale googlit to teďka nebudu. Hele, máme Shrouda, takže bude sranda. Reach Shroud, jasně, výborně. Blablabla, communicate presence before we can reach Frost's thoughts. Coil and twist themselves around blah blah blah, bargaining guideline instruments of desire and we will blah blah blah. There will be covenant instrument of desire modifier added giving for resources from jobs possess a percent. Okay. Instrument of desire, it is done. We have formed a covenant with the instrument of desire. It did not take long for the effects to be felt. Report rich new veins. Blah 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 blah. It seems our empire is entering a golden age of wealth and prosperity. But what was the cost of? Jasně, prostě smlouva s ďáblem. Budeme bohatý, super. Budeme se na to mít, budeme se mít skvěle, ale za chvilku přijde nějaká katastrofa nejspíš. Ha. Heavyzerian Hammer. Kde to je? Je tady? Co to tam dělá? Co to tam dělá? Já nevím. Co máte tady za sílu? Já nevím, dobíte to. Nemáme žádný claimy. Co pak, Koši, jak to jde v Underlordech? Jak to jde v Underlordech? Já jsem včera hrál dvě hry a nic moc. Páté, šesté místo. Žádný rank nahoru, ale na šestí ani rank dolů. Začínáme tu mít lehce přelidněno. A upgradeovat úplně nemůžeme. Protože na to nemáme. Ale máme, what the fuck, kde jsme na to vzali? Potřebujeme tohle upgradeovat.
Ne, to je precinct, tohle. Tak, jsem. Technologie, to jsou rakety, výborně. Battleship Hull Points plus 800, to by se docela hodilo. Ale... Jdeme dál rakety. Jsme dobili. Počkej, tam je inhibitor, tam je planeta, skvěle, kde máme naše generály. Josef, Jose, připrav se k výsadku. Zatím se přesunu na Beta Celi. Než bude tady ta část vesmíru bezpečná. Pro tvé legie. Ani se neptej? No ok, tak já se neptám. Tak já se ptát nebudu. To bylo rychlý uši, ale on je to někdo jiný. Tak. Gateway Construction. Science Nexus, to mě zajímá. Science Nexus. Century Array, co je tohle z toho? Upkeep 20. Century Array Site, Hub, Spire, Aerials. OK. Science Nexus. Hmm. 15 000 Aloise. Wow. OK. Jo, dáme Nexus. To se mi líbí. Věda. Receiving communications. Fevariáni. OK, Fevariáni, pojďte. Pojďte na to. Paladin jde na Underlordy. Já jsem hrál včera trošku They Are Billions. To byla docela sranda. Musím říct, že jakoby je fajn, že si tam může člověk úplně super přizpůsobit tu obtížnost. A že je to ze začátku... Že se rozkouká aspoň a není to tak těžký, že jo? Jenom problém je, že na tu nejlehčí obtížnost je to 150 dní a to je strašně dlouhá doba, takže jsem to říkal, OK, tak tady už pro mě nikdo není nebezpečný, tak na to prdím. A kde máte nějakou flotilu a vabiání? Co je mo? Mo je Icen, chřtán, tlama, ďáblův chřtán. To je dobrý název pro černou díru. He fucked up. Yep, přesně. Tak, OK. Myslím, že Myšáčku by se chtěl asi vrátit zpátky. Možná trošku. Co ty na to? Tady se to staví, tady se staví stále Titán. To je hezké od tebe, Titáne, že se stále stavíš, ale... Infer, hele, dorazil, výborně, zpátky, už se objevil, počkej. Jo, to je vědecká loď, OK. Hele, spoj se s tímhle, Infere. A... To jsou ty křižníky. A skočíte semhlec. A pak zajedete semhlec. Dick. Asi tam pošleme všechno. Děláme rozhodující souboj, třeba. Uvidíme, kolik máme. 12 000 Aloise. Tady stavíme. Dej mi disruptorový křižníky. Z čeho ta jeho flotila je složená? Křižníky hlavně a bitevní lodě. A letí někam? Vidíme to? Nebo tam prostě sedí a čeká? Sedí a čeká, okay. Ten můj vazal tam má prstenec, myslím, že. No to tady není vidět. Částečně už opravený.
Tak a tady mi pojď disruptorový battleshipy. A tohle se vyprdni, děkuju. A pojď mi disruptorový battleshipy taky. Na Četrusu. Furt jsem nepochopil, proč když dáte tady ten, když vám vyjede ten tooltip, proč tam není napsaný seznam těch systémů, co to má ta loď. To by bylo tak mnohem snazší, tak jednoduchý, tak krásně přehledný, abyste věděli, co to je. Co to je, co to má, co to nemá. Povga. Kdy půjde integrovat? No, nejde integrovat. Construction complete. Nejde integrovat. Tady se to tvoří. Ten vlevo, jaký vlevo? Tenhle je vlevo. Tohle ne... Enterprise nebo Denomination? Ten vlevo. Hele, okej. Okay. Oh, to by mohli dát. To byla ta 100 000ová flotila, okej. Okay. Oh shit, what the fuck, kde? A? Je tady asi. Okej, to mě nezajímá. Výzkum raket, paráda. Máme jednu stanici navíc, shit. Jednu stanici navíc. Taky ne, Enterprise. No, na ty jsem právě koukal, ty chci integrovat. Oba jsou to stejný subjekty. Subsidiaries. Oba jsou to subsidiaries. Boom, boom, boom. Influence nám strašně kleslo. Nikdo není spokojený. Co ty naše frakce tady? Jo, ty jsou velmi nespokojený. 0000030105. Jo. To není dobrý. To není dobrý. To je super. To jsem potřeboval. Co tady se děje? Unbidden. My jsou všude. Oni řádějí normálně fakt po celé galaxii. Jenom ne u nás teda. Zuhánové. Jo, aha, jo, vy utočíte sem. Je takhle, aha, ok, tak jo, tak snad to vydrží ta naše, zajatá stanice nějakou chvilku. Surprise, motherfucker. Piu, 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 dělostřelectvo. Co tam u toho píše, kdy na to najedu? To, co jsem četl už třikrát? Tak to přečteme znova. Nemůžeme integrovat subjekt do naší říše. Subsidiary subjects nemůžou být integrovány.
prostě je integrovat nemůžeme. Ta archeologie jako je ze... Ahoj! Jsi mě řekl. Ahoj. Slyšíš ten rozdíl? A zdar LG, vítej. Ahoj. Ahoj, ahoj. Ta archeologie je strašně zajímavá, rád bych ji vyzkoušel, ale je to tak napitel udělaná mechanika, že... Nevím, mi to přijde fakt divný. Jako náhodně se někde objevujou archeologický naleziště. Prostě najednou v roce 2469, po tom, co máme tady prozkoumanou galaxii, se náhodně někde něco objeví. Cool. Nebylo by lepší třeba, když začínáme, prozkoumáváme, posíláme ty vědecké lodi na průzkum těma soustavama, objevíme třeba planety nějaký, třeba tady, že je nějaká planeta. Nebylo by fajn, když ta vědecká loď prostě jede a prozkoumává to a dojde k té planetě, prozkoumá ji, tak že by tam byla třeba... Nebylo by fajn, kdyby tam byla třeba nějaká jakože šance, že se tam objeví na té planetě nebo na tom asteroidu nebo měsíci nebo na něčemkoliv, se tam objeví nějaký archeologický naleziště. Co? Ne? Já myslím, že jo. Co je tohle? Je tam i ta psionická entita. Okay. Chceš udělat chutě? No nevím, nevím. Tak to má být, ale tady se to DLC přijelo až tak pozdě. Je možný, no, že jsme to nehráli od začátku s tím DLCčkem, ale pak je divný, že se prostě ty... ty naleziště prostě jen tak... Naleziště. Nic jsme pro to neudělali, nic jsme vlastně ne to a je tam naleziště. Tím pádem by se musela udělat nějaká změna v politice, abychom mohli udělat vazala a ne subsidiary a to se dá integrovat, ale to by bylo moc složitý. No, nevím jako jak udělat takovou změnu. Jediný možností, který tady mám, je propustit je, který jsou v rámci tohohle, co řešíme. A když je propustím, tak tam mám pak možnost z nich zase udělat ten subject. To je všechno. Pak mám pozvání do federace a... Reform vládu u slunce jasného? Myslíš, že to máme jako... Že to máme v rámci tohohle? Třeba je to v rámci toho, že jsme megakorporace. Třeba je to v rámci toho, že jsme megakorporace. Jo, to je ono. To nemůžeme udělat, protože jsme megakorporace. Tady to píšou. Subsidiary mají jenom megakorporace. A abych mohl udělat protektorát nebo vazala, nesmím být korporace. OK, tak jsme doma. Viděl si to video, jak vysvětloval, že megakorporace by nemohla moc fungovat? Neviděl. Máme všude miliardu nezaměstnaných. Construction complete. Ano.
Je to smutné. Tady se dají stavět housingy 8. Se můžeme přesunout do toho habitatu spoustu lidí, hele. Nazdar Infere. Čau, vítej. Kde je nejvíc nezaměstnaných? Zase začne tvořit kriminalita. 2. Tady jsou 4. OK. A tady jich tolik nepotřebujeme. OK. Můžeme dát do háje. Odsud. Na habitat. Habitat bude takový Babylon 5 normálně. Tam jsou všichni Zerariáni, Fevariáni, Diriové, Evandariáni, Kirímové. Tam jsou všichni. To bude takový Babylon 5. Teď už by to chtělo jenom mít možnost to teďka není potřeba. Tu stanici, shield generator. Nastartovat a odletět s ní někam do jiné galaxie. A my potřebujeme tohle to taky syntetický krystaly. A potřebujeme pak udělat tenhle upgrade a potřebujeme pak udělat tohle to. Děkuji, tak máte zadanou práci. Se na milion let dopředu. Enemy presence exposed. Ne, no proto. Kde? Ne? Aha, to mě asi úplně nezajímá, hele. To mě asi úplně tady nezajímá. Nazdar Darlone, vítej. Musíš se omluvit, dlouho jsem se snažil navázat kontakt se Zeriánskou říší. Ty jsi čekal, až se objeví zase tvoje flotila? V chatu si čekal schován, než se zase objeví. No, máme komerční pakty s nima, mohli bychom dělat ty branch office, ale mně to přijde absolutně zbytečný, když jsou to takovýhle prťavý ty, který za chvilku stejně skapou někde asi. Nebo já nevím, no. Teď je tady sám Titán. Titán, sám Titán. Běž pryč, kazíš mi záběr. Tak. Sám Titán. Druhý svého druhu. Druhý svého druhu. Ale prčic. Vždycky myslím, že to je pravý tlačítko, a ono to je levý tlačítko. Proč si jenom přesouvám teďka sem? Tady už žádný nebezpečí nehrozí. Skoro. Je tady zase 50 tisícová flotila. My si ideálně vyzkoušíme právě tady boj s těma Unbidden. S naší novou flotilou. Výborně. Která otestuje naše nové zbraňové systémy. A uvidíme, jak to půjde. Doufám teda, že to Oskoxové nezničí dřív, než budeme moci zasáhnout. Na beta celi se shromažďuje veškerá moc, veškerá síla Zeriánské církve. Hele, Siet! Kdo zná planetu Siet? Nebo soustavu Siet? Z předchozí série. To byla důležitá soustava. Důležitá soustava to byla. Ano. Tak, no a nyní nám zde chybí housing. A je tady spousta nezaměstnaných. To znamená, že pravděpodobně asi
tady postavíme další luxury residencies, protože se je potřebujeme na 80, abychom mohli upgradeovat tohle. Takže dáme luxusní rezidence, postavíme na Jurk Upadghu. Což nám přidá jenom 4 housing, ale to je málo. A budeme to moc upgradeovat, no co se dá dělat. Tak. Potom. Enemy presence exposed. To bude zase někde do prčicích, ne? A tamhle, okej. Okay. Proč mě to zajímá, když je to tady? Nevím. Doktore, škoda, že nemáš event, jak jsem měl, ale nemůžem ti říct, protože nevím, jestli si ho už zažil nebo ne. Hele, tak ten jsem asi neměl. Nebo nevím, nemůžu ti říct. Máme toho titána. Spása. Chloupa z Rianské flotily. Mimochodem máme tady ještě někde nějaký jako věci nevyzkoumaný. Co děláme v tom engineeringu? Ty rakety, že jo? Shit. A to bude za chvilku. Uši dělej, uši makej! Mimochodem, jaká je tady síla? Nic moc. Hoši, trošku jako udržování bezpečné vzdálenosti vám nic neříká, ne, co? Ok, dobře. Jose, ty pojď sem, to pro tebe teďka aktuálně teda asi pravděpodobně práci nemáme. Jasně, dítě malé, řvi tam, proč ne? Tak, Infer dorazil. Infer se bude jistě chtít pomstít. Jistě se bude chtít pomstít. Construction complete. Tady jsou všichni. Všichni, veškerá naše admiralita je zde. To je skvělý nápad. Dát všechny naše síly na jedno místo, že? To se vždycky v historii strašně... vždycky strašně to. Jak je nejjednodušší způsob, jakým vyřadit nebo seřadit lodě? Disruptor, děkuji. Ty jdi zpátky sem. Kšá, ono se to totiž jenom naspojovalo. K těmhle. Počkej, ale Kristián má všechno při starým, tak to je v pohodě. Kristiána nebudeme řešit. Jesus. A ty máš taky všechno při staru. OK, tak kam to všechno dorazilo? Ono to možná ještě nedorazilo. Okay. What? Jo, to jsou holy zedariáni. Jsi doma? Ano, ti parkují hůř než já. Co se za tu hodinku stalo? Nic ani, nic moc. Já jsem pokud se s rodinkou, jinak k té chuti měl jsem burger z irského bejčka v bejglu se slaninou a sýrem. Tak jo. Čete, nebavíme se s LGM, jo? Nebavíme se s LGM, nebavte se s ním. Je někdo ještě na cestě? Tady jsou ještě na cestě ty dvě battleshipy. A to je všechno. Rakety vyzkoumány. Můžeme ještě ty Marauder. Uděláme ještě tyhle a pak uděláme až ty megastruktury.
doraž do DI. To je daleko. Tak, co ty máš teďka za samý disruptory? Dobré, hnus, až potkáš někoho, kdo má dobrou flotilu. Kdo má jako vyváženou flotilu. Wow, těch korvet. Jsem postavil nějak hodně těch korvet. Co je tohle? To jsou ty křižníky. Výborně, jsme čekali. Jako silově je to slabý. Co se síly týče, co se military power týče, je to slabota. A to jsme navíc ještě u stanice, která tomu přidává. Musíš mě donutit. Tohle bude trvat 60 měsíců. Co máme zase plno? My máme plno influence, no nekecej. Jak to, že... Okej, nic. Co chceme claimovat? Mimochodem válku vyhráváme. Díky oskoksům teda. A co chceme claimovat? Já bych chtěl claimovat tohle, ale tohle nedobiju. Čau Smilo, vítej. Z čeho to má 4,5 hodinky? Jo, to je přesně o 4,5 hodinky víc, než bych chtěl cestovat. Přesně o 4,5 hodinky víc, než bych chtěl cestovat. Já mimochodem, kdo říkal, jak jsem říkal, že v neděli nebude stream, protože pojedu do Prahy kvůli občance, tak kdo říkal, že se to dá vyřídit, že nemusím jet do místa trvalého bydliště a dá se to vyřídit kdekoliv. Je tady? Jste tady? Jseš tady? Kdo to říkal? Housing to není, shit. No, tady není vůbec luxusní rezidence, jedna tady musí být. Tak co naklejmujeme, sakra? Potřebujeme něco naklejmovat. Co tohle? To by šlo asi. To by šlo. Tohle potřebujeme naklejmovat. Make claims. To už je naše? Okay. Tak. Občanku musíš osobně, pokud děláš novou kvůli fotce. Ne. Špatně jsem se vyjádřil nejspíš. Když mi vypršela platnost, jdu si prodloužit občanku, tak jsem myslel, měl jsem za to a píšou to na stránkách městského úřadu, že musím jet si to vyřídit na městský úřad v místě mýho trvalého bydliště. Ale není to pravda. A někdo mi to tady říkal, že stačí kdekoliv, že můžu vlastně kdekoliv. A je pravda, že můžu kdekoliv. Takže se můžu nechat vyřídit tady. A ano, musím tam osobně. Bohužel. V roce 2019 si člověk nemůže elektronicky vyřídit tyhle věci. Minus jedna housing. Kolik je tady lidí, proboha? 112 lidí. Tady je krapa, drobátko. Lehce přelidněno, hele. Jenom jako lehce. Možná jenom trošičku. Tady je přelidněno, nevím. Co s tím? A ještě jsou tady volný pracovní místa. Potřebuji housing. Ale víte co, tohle to replace, děkuji. Dej tam luxury, tady nemám žádný luxusní rezidence ani postavený, to je hnus. Není tady něco lepšího, Psycorps?
myslím, že ne. Jenom luxusní rezidence. Kde to bylo? Tady to bylo. OK. Teď už můžeš... Vlakem to máme jenom 10 hodin a 1 minutu. To je rychlý, hele. Tam budu za chvilku. Když to máš doskoumáno, tak se prosím tě... Prosím tě, stáhni se někam, malý go. Co je tohle? He? To tady bylo? Přiznejte se, kdo přišel v obitevní loď? Který z admirálů přišel v obitevní loď? Azraeli? Christiane? Mišáčku? Co? Kdo? Kdo přišel o bitevní loď? Byli zaparkovaní všichni na sobě a teď je tady rozbitá loď. Sakra. Tak. Počkej, kolik zabírá místa ten pitomej titán? Dozvím se to tady 16. A kolik místa máš ty? To je co, to je 47, 53, to znamená, máme pouze 7 místa. To je hnus, takže jednu korvetu dáme do háje a postavíme bitevní loď. Dáme ti jeden disruptor, to je za 8, že jo, jasně. Tak, kde seš? Máš nějaký jiný korvety, nebo jenom tyhle? Jenom tyhle. Tak, Eniky, Beniky, Kliky, třeba tuhle. Děkuji. Výborně. Jak postupujou Unbidden? Postupujou. Postavil se jim někdo na odpor? No. Tady se postavili na odpor.